Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o zajímavém souboji v boji s dezinformacemi, o KDU ČSL, O drogách a na závěr pro vás budu mít několik dvojích metrů, takže jdeme hned na to. Začínám svým oblíbeným tématem, a to je boj s dezinformacemi. Minule víte, že jsem vám tady ukázal, jak manipulátoři CZ, kteří hlídají ostatní, tak sami lhali. Poté, po 20 dnech, napsali opravu, omluvili se, to je pravda, ale jakým takovýmto institucím lze věřit, když sami lžou. No a dneska tady máme další takové honiče pravdy, a to je bez dezinfa. Bez dezinfa.cz. A tam zase nešlo o to, že by oni zalhali nebo nemluvili pravdu, ale je tam, že je to o tom, že oni se vlastně hádají v přímém přenose veřejně o to, kdo vlastně celou tu platformu bude. Bude řídit. Takže na tom je hrozně komické, že tam přímo pod titulkem je: Dezinformace není názor, pravda je jen jedna. No a teď se pojďme podívat, teda, jaká je pravda, protože oni vlastně v pohledu na to, jak se řídí ta samotná aplikace, platforma nebo webovky bez dezinfa, tak se neschodnou ani ti, kteří tam pracují navzájem. Tak to mě ta zajímalo jak oni vlastně určují, jak je pravda v tématu, který, který se jich vůbec netýká. Tak se na to pojďme podívat. Protože si myslím, že je docela dobré jít do vnitřností těch, kteří nás všechny kontrolují a moralizují, že, že lžeme, že šíříme dezinformace a podobně. Tak, takže tady bezdezinfa.cz na Twitteru. Na základě toho bylo navrženo hlasování o vyloučení Davida z týmu. Nějakého Davida. Ten ovšem odešel ještě před hlasováním sám. Toto ovšem zvedlo vlnu emocí u Josefa. To je docela zajímavý takový příběh, vidíte? Který se opět zachoval tak, jak se k nám choval již od počátku. V součástí jeho nenávistných zpráv bylo i vyhrožování, že nám, e, že nám Twitter i doménu sebere. A u Twitteru se tak bohužel stalo. Taky Josef sebral e, doménu. Z týmu se vyhazují lidi, protože je Matěj s větvičkou paranoidní. Vidíte, to je taková detektivka na sobotní večer. Osočují Davida a mě, že jsme tajně na nějaké akci iluminátů. Ani já, ani David nikde nejsme o ničem jsme ani nevěděli. David byl vyloučen z týmu a větvička se u toho chová jako totální arrogantní kokot. To jsou, rozumíte, to tam je, takhle opravdu je. David udělal spoustu práce u Spaceu a vidím jen nevděk. Eh, tak, pak je tam nějaký další text, který jsem podtrhl červeně a ten je plný z prostých výrazů, tak tady číst nebudu, tak se to zvětšte, zastavte a si to sami. A proti tomu reaguje právě ten Jozef, který má zároveň na Twitteru eh, jako název eh, Dobré vědět, je to Jozef Mecel. Vážení uživatelé, sledující a bez dezinfa. Rád bych vás ujistil, že za účtem bez dezinfa opět stojím já, Josef Mecel. Bohužel došlo k neschodám a pokusu o převzetí projektu uživateli Bajček a uh, Locajda, kterým jsem důvěřoval. Zde je vyjádření zakladatelů projektu. Tak. A tam zase, že to bylo scizeno a že už to scizeno není. Vidíte to tady vedle mě. Tak. Za mě je krásný příklad už druhý během dvou týdnů, kde druhá e, takováhle e, samozvaná skupina lidí, která ostatní, e, ostatní kontroluje, tak buď e, sami lžou a šíří nepravdy, anebo se mezi sebou hádají, kdo to teda vlastně bude provozovat. Což jakoby nepůsobí moc e, důvěry hodně, aby oni nám potom říkali, co je pravda a co není, jak já jim mám věřit. Když já vlastně ani nevím, kdo tam co komu krade nápady, kdo to vlastně provozuje. Jo, tak. Takže tolik pravidelně, oboj s dezinformacemi. Tak, a teďka pojďme k politice. Já jsem si ten, tentokrát eh, trochu překvapivě eh, a vlastně tak jako zvláštně, eh, mimořádně vybral téma KDU ČSL. A to nejenom z toho důvodu, že v posledních preferencích získali pouze 2 v těch průzkumech, ale protože se nakumulovalo spousta věcí, které oni nebo jejich politici teďka v posledních týdnech předvedli. Takže ty dvě procenta, to jsem řekl. Ta druhá věc se týká toho, jakým způsobem funguje, fungují jejich ministři, zejména tedy Marian Jurečka jako ministr práce a sociálních věcí. To, že KDU ČSL je subjekt, který vlastně šel do vlády v zásadě s kýmkoliv. S ODS a ODA tehdy, Unii Svobody, tak i s levicovou sociální demokracií dokonce byly i ve vládě s hnutím Ano, to jsou ty první čtyři roky. Jo, mezi, mezi roky 2013, 2017. Jo, na, to se, na to se zapomíná, vždycky se říká, 8 let vlády, ano, co jste udělali. No a čtyři roky z toho tam bylo KDU ČSL. Takže oni dokáží být v tomhle tomu velmi, jako já bych řekl, morálně flexibilní. Ale dřív tam je ten posun. Dřív oni byli takovým sociálním svědomím té pravicové vlády. Jo, když byli. A naopak byli pravicovější, když tam byla sociální demokracie. Zatímco teď to úplně z nich vyvanulo. To je za mě podle mě ten důvod, proč oni jsou na 2%. Ne proto, že by hájeli konzervativní hodnoty. Tam já si naopak myslím, že je hájí málo. Snaží se lovit ve vlnách progresivistů, ale tam už je přeplněno. Tam už, tam už to odchytali Piráti, Stán, TOP 09. Takže tam KDU Česl nemá koho chytit. Takže za mě si myslím, že to je obrácení, než se jim namlouvá. No a co se děje teď? Marian Jurečka prohlásil, že jeho ministerstvo chystá revizi dávkového systému. Dávky chce víc propojit, a současně si lépe pohlídat, že jejich příjemci projevují snahu něco se svou situací dělat, nezatajují účty, kam plynou jiné příjmy. Tak, tady bych řekl, že na první dobrou je to v pořádku. Takhle by to mělo být. Problém trochu je, že je to takový výkřik bez dat. Protože kdyby pan ministr se podíval na informace ze svého vlastního úřadu, tak by zjistil, že minulý rok proběhlo 122 tisíc kontrol v domácnostech. Na jejich základě odejmuli 1200 starých i nových žádostí o dávky, což je méně než 1%, nebo kolem 1%. Takže buď to znamená, že ty kontroly jsou nedostatečné, nebo, mají jako špatně, nebo jsou špatně nastavené, anebo v tomhle tom problém není a je někde jinde. Druhá věc, která s tím souvisí, je, a to tady vy už máte ten článek, že polovina pracovníků úřadu práce, která bude tuhle tu agendu zajišťovat, tak sama ty dávky pobírá. Takže se dostáváme do takové zajímavé situace, že skoro bych řekl, že to je černý humor, že ty, ty úřednice, které to budou kontrolovat, tak také můžou kontrolovat svoji kolegyni ve vedlejší místnosti. Což je samo o sobě absurdní. Absurdní zároveň, já jsem si tady připravil takovou infografiku pro vás, že vlastně Veškeré povinnosti z poslední doby ministr e, právě nahazuje na úřad práce, který už má dělat spoustu věcí. Nejenom schránit práci, úřad práce, ale dělá spoustu věcí. Takže tam ti lidé doslova padají na huby, ale přitom e, ty jejich platy jsou takové, že pobírají ty sociální dávky. Tady máte titulky z různých článků. Úřad práce jako zaměstnání, hrůzy. Až polovina pracovníků sama pobírá dávky lidé si na nich vybíjejí zlost. Jo, tam je ještě ten kontakt s těmi lidmi, takže ty lidi jsou ještě na ně agresivní, takže vy jste tam za celkem nízkou mzdu a ještě musíte tohleto nechat na sobě vybít tu agresi. Zaměstnanci úřadu práce se bouří kvůli přetížení, skolabuje výplada dávek, varují. Jurečka se chystá zavřít část úřadu práce, dávky místo nich mají řešit pošťáci. Takže tam to zase přehodí na poštu, ale pošta mezi tím zase zavřela 300 poboček. Takže myslím si, že to... Vláda dělá velmi zajímavé a KDU, která místo toho, aby vlastně jakoby hlídala a byla tím sociálním svědomím, jak se vždycky takhle pojmenovávala, tak naopak ještě ten olej do ohně přilévá. Tak, to kdyby bylo všechno OK, ale ono to všechno není, jak uvidíte sami. Na jiném místě jiný ministr rozjel dotační akci Milion každému, kdo má dům. To je tady tenhle ten odkaz. A je to zase jiný minister, tentokrát minister životního prostředí. K tomu ještě je potřeba říct, že 50 tisíc z toho domu po babičce má být ještě bonus na dítě. Ale na tom se neschodne, jak vidíte v tom článku z deníku N, ani s vlastním kolegou s ministrem práce a sociálních věcí. Co je na tom pikantní je, že tato vláda přece říkala, že s tím dotačním biznisem a dotační politikou jako zamete. A najednou tady vytváří docela prapodivný nový dotační titul. Takže to zase připomeňme. Premiér Petr Fiala. Mnoho lidí si zvyklo na to, že tu máme dotační ekonomiku a dotační podnikání, že žijí z dotací, přestože mají zisky. To nejde a nemáme na to. Tak a teďka tady mezi tím prostě máme tady zase nový produkt, na kterém se neschodnou ani ministři za jednu vlastní stranu. Těch 50 tisíc navrh za to dítě už je taková třešnička na dortu v tom celém zmatku. Aby toho nebylo všechno, tak pokračujeme u KDU ČSL dál. Já se omlouvám. KDU ČSL a konzistentnost. Takže já už jsem vám tady řekl, že KDU ČSL byla v první vládě, kde bylo ano, a tehdy se zavedlo EET. To je takové téma, ke kterému se pravidelně vracím. Tady vidíte, já jsem si to našel, hlasování tehdy KDU ČSL a Mariana Jurečky, kteří to podpori, eh, podpořil. Marián Jurečka, te i tehdejší minister to podpořil. Tak, teď střih a máte tam eh, jeho vyjádření na Twitteru z 10.3.2022. Spolu zrušíme EET. Mě by docela zajímalo, jakým způsobem on to teda v sobě se popasoval. Že on byl u zavedení EET, hlasoval proto teď je v jiné vládě a nejenže hlasuje proaktivně pro zrušení, ještě se tím na Twitteru chlubí. Zase tady máte infografiku, můžete se na to podívat. Já, mě nevadí to, že třeba ODS je proti EET, ale byla proti EET vždycky. Je to konzistentní postoj, já se s nimi můžu hádat, jestli to pomohlo, nepomohlo, co na to říkají podnikatelé jaké to má přínosy, jestli to bylo 10 miliard, oni říkají, že miliarda, jestli i přesto to má smysl, nemá smysl, po jaký druh biznisu a tak dále, pojďme se o tom bavit. Ale moc neumím jako debatovat s někým, kdo v jednom volebním období je pro a v druhém se chlubí to, že je proti. Jo? Takže tady je krásný příklad. No a nakonec, aby jste viděli, kam až daleko se dá dojít, KDU a rasismus. To, to, tady bych to dokonce dal i do dvojího metru, ale protože ho mám nabitý, tak jsem to dal sem do této kategorie, protože to zase týká KDU. Jde tady o tu reklamu, zase Mariana Jurečky, fotka z jedné demonstrace romské a tam konec neužívání dávek. Místo čtyř podpor bude už pouze jedna. Zjednoduší se tím administrativa a navíc posílíme kontroly. Efektivní stát u toho KDU ČSL a je to na profilu Mariana Jurečky. Tak, já jenom tady připomenu zase slova premiéra Fialy, který po volbách řekl. Nastal čas, aby naše vláda stmelila rozdělenou společnost. Tak já nevím, jestli se stmeluje rozdělená společnost tím, že marketingově se budou šířit tyhle ty stereotypy, za které my, kdyby to udělal někdo s ANO, tak by dostal takovej čout, že by, že by ten banner tam vydržel asi pět minut takže to je takový trochu dvojí metr. On za to dostal čout, ale myslím si, že ne takový, kdyby to byl někdo, někdo, za ano. Tak já opravdu nevím, v jakých vodách tedy KDU ČSL loví. Tak a tolik tedy KDU a teďka slibované, slibované drogy, jak jsem řekl v tom úvodu, politici a drogy. V poslední době se s tím roztrh pytel, tak jsem vám zase připravil takovou infografiku, tady ji vidíte, to jsou takové tři případy, v poslední době. Primátorka Brna a kauza Bílý prášek. Já vám pak k tomu něco řeknu v té rubrice Dvojí metr. Poté připomínka Dozimetru, ovlivnění zakázek, uplatky i mejdany s kokainem. A poslední příběh, to se týkalo stanu a poslední se týká pirátů. V protidrogové komisi v Praze zasedl za piráty člověk odsouzený za toxikomány. Tady vidíte krásný případy. Já jsem si u tohohle z toho napsal poznámku, že poté, co se s ním takhle roztrh ten pytel, tak bude pro policii mnohem těžší zasahovat proti drogám, když se takhle to pohybuje kolem politiků a ta policie tam není jakoby moc aktivní, respektive se to moc jako neřeší. Jo? No a to jsem se spletl, protože mezi tím, mezi tím tady byl festival, lety roll v Milovicích a tam policie ve spolupráci s příslušníky celní správy a psovody zastavila, prohledala kivadlový autobus a takhle to nějakým způsobem opakovaně tam řešili. Tady vidíte odkaz na článek i ty fotky, jak tam ti lidé stojí v tom dvouřadu. Eh, za mě eh, je to minimálně nevhodné časově. Jo, my tady řešíme politici, co berou kokain, chodí na nějaký kokainový večírky a podobně. Teďka vůbec neberu dvojí metr, že kdyby to byl někdo s ano, jo, tak to by byl povyk, ale, ale OK. A tak jsem si říkal, že, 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 policisté v té chvíli budou jako opatrní, jak se budou chovat ve vztahu k drogám, k obyčejným občanům, jako nepolitiku, no vidíte. A zrovna ve stejné době takovýto zásah, tak za mě minimálně necitlivé. Tak, a poslední věc v faktualitách: co by to byl díl dvojího metru bez ekologických aktivistů, už extremistů? Tady odkaz, fotka, krásný příklad opět. Hromadný závod cyklistů ve Skosku zastavili aktivisté, přilepili se k silnici. Takže aktivisté se přilepí k silnici nejenom před auty, ale i před cyklisty. Takže jim vlastně v zásadě není nic svaté. Já rozumím tomu, že oni nemají nic proti cyklistům tak jako nejsem jako pitomec, to je mi úplně jasné, že jim jde o tu mediální, o ten mediální prostor, který tím vzbudí, že to není přímo proti těm cyklistům, oni tam nějak kritizovali, kdo to sponzoruje a podobně. Nicméně prostě opravdu oni už se nezastaví vůbec před ničím. Takže za mě, za mě nulová tolerance a jsem rád, že aspoň v médiích už se pravidelně píše, že jsou to klimatičtí Extrémisté. Tak a my jdeme dál. V rubrice Ochrana spotřebitele vám chci v krátkosti říct něco o dvou tématech, která na podzim budu řešit poslanecké sněmovně. První u daňového balíčku změny ústavebního spoření, s kterým já v zásadě nesouhlasím, zejména mi tam vadí ta nepřímá retroaktivita, že se to bude týkat i ustávajících smluv. Ještě před koncem Vlastně té vázací doby, takže tam k tomu budu navrhovat nějaké změny a samozřejmě v těch dalších dílech vám je představím. Druhá věc je ten poplatek za předčasně splacenou hypotéku. Tam mám v hlavě tři druhy pozměňovacích návrhů, které to buď úplně vyhodí, nebo které to udělají více pro spotřebitelské. Takže zase všechny ty pozměňovací návrhy této věci vám představím. Dnes vlastně jenom jeden takový graf v rámci rychlosti, když už jsme u těch hypoték a u toho trhu, tak je dobré se podívat, jaký je vývoj podílu takzvaně, se mu říká, nevýkonných úvěrů. Nevýkonný úvěr je ten úvěr, který se nesplácí. Jo? Tam, kde to je v prodlení, tam, kde ten dlužník s ním má nějaký problém. Tak když se podíváte, tak ten první sloupec je z prosince 2011 a tam u spotřebitelských úvěrů je to 11,3 všech úvěrů měli nějaký problém, u hypoték 3,09. No když tam vidíte ten poslední sloupec je červen 2022, tak u těch spotřebitelských úvěrů je to těsně pod 4 a u hypoték 0,62. Pokud vím, tak aktuální číslo je někde kolem 0,5 vlastně hypoték se nesplácí. Tak tolik jenom, jakoby, aby jsme věděli ten rozměr toho, jakým způsobem jsou čeští spotřebitelé jak se chovají, jak splácí. Protože to je, to je, pro ten kontext důležité. Banky v Česku rekordně vydělávají i ve vztahu k tomu, jak vydělávají jejich matky a čeští Čeští spotřebitelé, kteří, mají, kteří si něco půjčili, tak poctivě splácí. To je ta ta tabulka, a my jdeme dál. Politická hyperkorektnost a vysoké školy. Dnes pro vás jedna jediná zpráva. Na UMPRUM končí výtvarník a pedagog Jiří Černický. Jak on už v červnu. Řekl mladí umělci, tam, kde ta svoboda vyjadřování by měla být vlastně nej, nejširší, největší, jsou často pod vlivem hyperkorektnosti. No a v tom rozhovoru ten odkaz tady zase najdete pod tím videem v rozhovoru pro novinky krásně vysvětluje, proč končí, co se mu tam nelíbilo, a, a tak dále. Byla z toho velká kauza. Já o tom tady také hovořím proto, že zrovna čtu velmi zajímavou knížku Parazitická mysl od Gáda Sáda, což je. Vlastně libanonský profesor, který utekl do Kanady, kde, kde učí na kanadské univerzitě, který tam popisuje to, co se poslední 20 let děje na amerických a kanadských univerzitách z hlediska politické hyperkorektnosti. Když bych to měl vlastně říct v jedné větě, tak on vlastně plasticky na konkrétních příkladech popisuje, jak na jedné straně se bojuje za tu různorodost, a na druhé straně, když se dělal průzkum, eh, koho by volili univerzitní profesoři, a ti, co učí na univerzitách, eh, tak to tam vyhrává desetku jedné demokraté versus republikáně. Tam jenom ta různorodost eh, nejenže není, ale dokonce je potlačována, protože ten, kdo vlastně volí ty republikány a kdo je konzervativní, tak je často z těch škol vyobcován. Eh, každopádně, až jí dočtu tu knížku, této rubrice vám tady poskytnu recenzi, protože fakt to stojí za to. Jo? Takže parazitická mysl a my jdeme na slibovanou rubriku dvojí metr. A pod rubrika dvojí metr, na to jsem se dneska výjimečně těšil, protože se urodilo, urodilo se přátelé, je to nekonečné. Dvojí metr a činnost veřejně činných osob, nejenom politiku, veřejně činných osob ve svém volnu. Tak, a zase dva krásné příklady a dvakrát, jak se to hodnotí jinak. Když e, docent Ševčík, Děkan, e, byl ve svém volnu na nějaké demonstraci, jestli tam byl, nebyl, to je teďka úplně jedno, ale bylo to prostě ve svém volnu, tak byl za to doslova linčován. Když brněnská primátorka ve svém volnu něco tam někde dělala, nevíme, jestli konzumovala nebo ne, Drogy nějaké, asi kokain, tak se zdůrazňovalo, že to bylo v jejím volnu, a se dělá, co chce. Mimochodem, to jsem řekl i já. To jsem mimochodem řekl i já, že jsem si ji vlastně zastal. Já jako politik nebudu hodnotit politiky konkurenčních subjektů, co dělají ve svém volnu. To je jejich vizitka. To je jejich vizitka, jejich zodpovědnost. Oni ať se zpovídají voličům. Já je budu kritizovat za jejich špatná rozhodnutí nebo za to, že nedělají nic ve své funkci. Ne to, co dělají mimo. E, ale na rozdíl od těch všech ostatních, já to mám konzistentně vůči všem, mě by také bylo jedno a bylo mi jedno, co dělá e, tehdejší děkan Ševčík na demonstraci na Václavském náměstí, stejně jako je mi jedno, co dělá politička, primátorka e, s, na náměstí v Brně někde s kokainem. Ale Dvojí metr je v tom, že u jednou se to hrozně řešilo a tady se to právě vymlouvalo na to, že to bylo někdy večer, že to bylo ve volném času. Jo, takže se, a tady to, já jsem vám tady připravil jako graficky, že to Lenka Tarabová to jako hezky napsala. Jo, tak primátorka Vaňková si může dělat ve svém volném čase, co chce a docen Ševčík byl za aktivitu ve svém volném čase linčován. Nazvala bych to liptární pokrytectví. Já bych to nazval dvojím metrem. Jdeme dál. Dvojí metr, a politik ve vztahu ke své motorce. Tak, tady máte fotku mého kolegy, pražského zastupitele Ondřeje Prokopa, který na, mo na motorce parkoval, kde neměl. Vidíte to? Někdo to vyfotil, dal to na Twitter, chytl se toho i bývalý primátor Zdeněk Gřib. a Twitter se do něj pustil. Fůj, hrozný pokuta, jak je to možný, on už, už teďka nemá právo nikomu moralizovat, parkoval v pěší zóně. Střih, týden, Petr Pavel jel bez helmy na motorce. No takže zase, politik, motorka, tady dokonce, že máte i vlastně ten samý dopravní prostředek. Rozumíte, že to máte sro srovnáno jednak jedný a dokonce téměř v reálném čase. Že mezi tím je týden, ne rok, dva, abyste na to zapomněli. Jaká byla reakce Twitteru? národ Práskačů, že to někdo vyfotil nebo natočil a někam to poslal a TV Prima i Bulvár. To byla reakce Twitteru najednou. Takže v prvním případě fuj, v druhém jsme práskači a v televize se tím vůbec neměla zabývat. Ještě bych řekl pro kontext, že by to mělo být úplně přesně opačně. Ondřej Prokop je obyčejný pražský zastupitel, Petr Pavel je český prezident. takže v tom je velký rozdíl. No a tady mám pro vás krásné příklady, jak se ten druhý případ, ještě předtím, než se prezident Petr Pavel omluvil, to je fér tady říct, protože já chci v těch i v tom dvojí metru chci být fér. On se omluvil za to, ale ještě předtím, než se omluvil, tak jsem zachytil tyto pikantnosti. První, to je známý profil, který byl placen z úřadu vlády. Děsivý není, že jel Pavel bez helmy, ale že to nějaký jouda natočil a poslal televizi, aby na tom vydělal pěti bábů. Vidíte? Ale kdyby to byl kdokoliv z ANO, tak by se řešilo, že nemá helmu. Tady se řeší, že to je Jouda, který to natočil, práskl, vydělal pětistovku, poslal to do pryby. Druhý, takový krásný případ, kde jsem dokonce jmenován, proto jsem to sem dal, román Máca. Kremlem řízení a financování ruští váleční propagandisté, pracující proti České republice, kritizují prezidenta Pavla za jízdu bez helmy. Tak už tahle první věta, takže on nemá helmu, a ten, kdo to kritizoval, byl tedy kremlem řízený a financovaný ruský váleční propagandista? To je jako vážně? To už jsme se fakt zbláznili. Tady prezident porušuje předpis, omluvil se fajn. Ale tahle reakce byla ještě předtím. To jsme se úplně pomátli. Eh, ano, jezdit bez helmy se nemá. Kdy ale za stejný skutek budou kritizovat svého vůdce. Tím asi mysleli ruského prezidenta Putina, nevím. Pokud nebudou, věřím, že jim, v tom, že jim to v pořadu dvojí metr nandá Patrik Nacher. Vidíte, tak se nám Ano, ale ten dvojí metr je úplně jiný. Ne, to mě je úplně jedno, kdo jezdí v Rusku jak. Je mi to úplně fakt šumák. Já srovnávám reakce na politika, který porušuje předpisy v České republice ve stejné době. Jeden špatně parkoval, jeden neměl helmu. Jeden byl za špatného, a u druhého se zkoumalo, jaký blb to natočil, prásknul a jaká hloupá televize to odvysílala. To je ten dvojí metr. Mě nezajímá, jestli Putin v Rusku jezdí bez helmy. Takže Kremlem řízený jsou ti, kteří kritizovali prezidenta bez helmy. Poslední dvojí metr, zase aktuální dvojí metr a komunistická minulost ve vztahu k jmenování nových soudců ústavního soudu. Tak, my jsme si tu minulost tady už odehráli, já už jsem tady do zblbnutí to říkal, a ten dvojí metr Andrej Babiš. Osm let se probírá, zleva zprava, ze zhora ze spoda, vadí, u Petra Pavla se to relativizuje a už tam byly náznaky typu, hele, přece to nebudeme řešit po 30 letech, že jo, najednou. Tady ta minulost byla zásadní, tady, tady se to jako bagatelizuje. Tak, teď máme tady vlastně kopii téhož. Takže, Senát, před několika lety zamítl Aleše Gerlocha kvůli jeho minulosti, naopak u Roberta Fremra, senát Roberta Fremra schválil. Tam najednou ta minulost soudce v komunistickém, v komunistické době, trestního soudce, tak tam najednou nevadila. No, za mě to dvojí paradox, protože ho vlastně navrhl prezident, který si který měl tedy taky e, minulost spojenou e, s komunistickou e, stranou e, a s rozvědkou. Ale tady se, ten, tady se to najednou začalo hrozně zajímavě vyvíjet. Příklad tady Ondřej Kundra, novinář. Myslím, že dnes Senát nesplnil v případě soudce Fremra, který prošel svoji kontrolní funkci. To, co bylo zveřejněno o jeho soudcovské minulosti za komunismu, není dobrá kvalifikace na ústavní soud. Napsal spustil se jakoby velký, velký Bengál a na to reagoval prezident Petr Pavel, který ho původně nominoval, navrhl tedy, Senát ho schválil, ale on ještě předtím, než natáčím tento díl, tak vydal jaksi tweet, Nechci dát prostor pochybnostem o morální integritě jakéhokoliv kandidáta na ústavního soudce. Z vážností proto sleduji i nové informace, které se objevily v souvislosti se jmenováním Roberta Fremra. Podrobím je důkladné analýze právníků a historiků a prozatím jmenování odložíme. Tak, za by mě to zajímalo, jaké jsou ty informace nové. To jsou informace 35 let staré. Ty přece nejsou nové. To jsou staré. Mimochodem se to probíralo na ústavně právním výboru v Senátu. Jak jsem pochopil z těch vyjádření i poradců prezidenta, oni to věděli, že on byl trestní soudce. To věděli. Takže to přece není, přece není nová informace, která se zázrakem objevila po 35 letech jako z udělání den po hlasování v Senátu. Ne, to už tam byla dávno. Jenom to prostě vzbudilo větší reakci, než zřejmě prezident očekával. To je za mě vysvětlení. On něco navrhl, věděl, že to je trochu kontroverzní, že tam není žádná nová informace. Tam nic nového, co by se nevědělo. Rozumíte, to, jak, jak tomu můžete věřit? že jako jsou skryté informace, Senát někoho schválí a najednou se objeví něco z nějakého archivu, co nikdo nikdy předtím neviděl. To přece tomu nemůže normální člověk věřit. To znamená, za mě to vysvětlení je, že to zbudilo horší reakce, než se očekávalo a tudíž pan prezident čeká. OK, dobrý, jenom moc tomu nerozumím. Já v tomhle tom ten dvojí metr hrát nechci a hrát nebudu. Prostě pojďme, se, pojďme si říct, Buď uděláme tlustou čáru za komunismem a máme ho za sebou 34 let už. 34 let žijeme ve svobodné České republice. a Nebo to řešit budeme. Ale není možné selektivně to u někoho řešit, u někoho relativizovat, někoho kvůli tomu nezvolit a někoho kvůli tomu zvolit. Prostě to, to je ten dvojí metr. To je ten dvojmetr. Takže upřímně, já vám to říkám, já jsem to říkal od začátku, já už bych tu minulost neřešil u nikoho. Vadilo mi to, když to e, se řešilo permanentně u Andreje Babiše, protože to bylo kladivo na něj, na cokoliv, když byl premiér. Neřešil bych to u něj, neřešil by to e, jaksi konstantně e, a konzistentně ani u současného prezidenta a neřešil bych to ani u, e, u doktora e, u doktora Fremra. Jo, takhle Takhle jednoduché to je. Takže jsem zvědavý, jak, jaký, jakým způsobem se to bude vyvíjet. Poslední poznámka k tomu, e, jako zmatek k tomu ještě přilil a, a, a pořádné grády tomu dal poradce premiéra e, Jan Kysela, který e, řekl, že existuje údajně nějaká domluva, že v ústavním soudu budou na nejvíc dva lidé s minulostí v KSČ. Mě teda zajímalo domluva mezi kým, proč, jak a, a je to docela fakt jako jako pikantní, když tady když tady vlastně celé předchozí volební období se tam minulost přetřásala z hlediska KSČ a co, co kdo dělal, co dělal Andrej Babič v roce před rokem 89 a tady nějaká dohoda, že v ústavním soudu budou nejvýše dva. A proč ne tři? Proč ne jeden? Proč nikdo? Rozumíte, jakoby samé otázky, zvláštní, zvláštní věc. Tohle, co se teďka odehrává, je, bych řekl, dvojí metr bumerang. Bumerang dvojího metru. Prostě oni tady, všichni tyhle ty morální majáci, rozjeli ten boj o hledání té minulosti těch nepohodlných, kteří jsou na té druhé straně. A teď je to dobíhá, protože tu nepohodlnou minulost najednou mají i ti, které by oni preferovali. A teď je z toho takovýhle guláš. Takže já to budu sledovat, uvidíme, jak to bude se dál vyvíjet. A my jdeme na poslední rubriku zajímavé komentáře ze sociálních sítí. A na závěr jeden tweet, který vysvětluje, jak je to s urážkami, kdo se smí a nesmí urážet. Minulé jsem tady měl zajímavý tweet o tom, kdo smí a nesmí být diskriminován. Teď na to navážu, budete koukat. Jak je to tedy s urážkami? Petr Kubala. Jsem proti urážkám kohokoliv. To začíná docela dobře. I lidi, se kterými nesouhlasím. Zatím souhlasím. A teď pozor ale výjimkou jsou poslanci SPD a ano, už to jede. Vy jste takové dno politiky i lidskosti, že je úsměvné, že vám vadí, že vás někdo uráží. Jinými slovy, poslance SPD a ano, je možné urážet a dokonce je s podivem, že nám to vadí, že jsme uráženi, protože jsme dno, tak bychom vlastně se ani neměli divit. Tohle to jsou bohužel to není anonymní e, profil, to je skutečně tady Petr Kubala, ještě má tu modrou fajfku. E, voliči pěti koalice, tak takhle oni to mají nastavené. To je ta e, lepší politika. E, to je to obrušování hran, e, jak jsem na začátku řekl, jak řekl, e, jak řekl premiér, e, premiér Fiala, nastal čas stmelovat rozdělenou společnost. Takže tímhle tím způsobem se asi zřejmě na sociálních sítích bude stmelovat. Já s tímhle tím nesouhlasím, přišlo mi to velmi v tomhle tom zajímavé. Já se s vámi pro tuto chvíli loučím, připomínám, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Pokud se vám ta videa líbí, prosím pod videem klikněte na odběr, užívejte si hezky zatím chladného. Léta a příští týden opět naviděnou a naslyšenou.